Miloslav Švandrlík Jitrnice Paní Zlata Šejbalová odmítala být tuctovou ženou. Od jak živa chtěla budit pozornost nebo vyvolávat v lidech závist. Když se všechno podařilo, byla šťastná. Dá se říci, že měla téměř vždy úspěch. Nyní usoudila, že je na čase pořídit si atraktivní zvíře kde která panička v okolí měla načinčaného pejska s rodokmenem a procházela se s ním po ulici. Paní Zlata byla dosud na vážkách a přemítala, pro které plemeno se má rozhodnout. To byl závažný problém, který vyžadoval nejednu konzultaci s odborníkem. Pak se ale přihodilo něco úplně jiného. Hajný kubíček objevil několik malých selátek, kterým kdo si zastřelil mámu. Chuděrky kvičely hlady a taky kubíček odnesl do hájovny, kde se o ně staral. Když se to dozvěděla paní Zlata, byla okamžitě rozhodnuta. Připadala si jako umělec, který náhle dostal inspiraci k závažnému dílu. Okamžitě věděla, že žádného psa nechce. Pořídí si malého divočáka, jak to viděla v televizních šotech. Podobně jí bude běhat rostomilé prasátko, a ona na sebe soustředí ve všeobecnou pozornost. Hned se rozběhla za hajným kubíčkem. Všechno dopadlo báječně. hajný se rád jednoho selátka zbavil a ještě raději si udělal oko u paní Zlaty. Taková známost, se může vždycky hodit. Šťastná zlata si domů přinesla rostomilého kanečka a hned ho také pokřtila. Začala mu říkat Filda a hned se s ním začala muchlovat. Všechny ostatní zájmy i povinnosti šly stranou. Filda se dostal na první místo a všichni to museli vzít na vědomí. Ne každý to přijal s pochopením nebo dokonce s nadšením, ale nová realita byla neměná. V domě kralovalo prasátko s růžovou mašlí kolem krku a brzy si na to zvyklo. Zlata na něj šišlala jako na batole, objímala ho a snášela mu ty nejvybranější mlsky. Filda jí dělal radost. Nic si neošklivil a ničím neopovrhoval. Ochotně jedl šlehačku, sladké pečivo i různé kašičky. Byl za to chválen a snad se těšil na to, až se stane statným, neohroženým kancem. Zlata ho ukazovala všem návštěvám a také s ním chodila na procházky. Vodila ho na stříbrném řetísku a každému vykládala o jeho přednostech. Netajila se ani tím, že s půvabným prasátkem sdílí lože. Kritiku nestrpěla. A kdyby se našel někdo, kdo by řekl proti Fildovi křivé slovo, okamžitě by s ním přerušila veškeré styky. A divočák se měl k světu. Běhal podobně i po dvoře a občas se odvážil i za plot. To panička neviděla ráda. Nepouštěj úzdu své zvídavosti, Filoušku, napomínala Miláčka. Co kdyby tě venku něco přejelo? Dovedeš si vůbec představit, jak bych byla zoufalá? Jak by to pro mne byla rána? Snad bych to ani nepřežila. Filda přátelsky zachrochtal a zdálo se, že bude dělat dobrotu. Zvláště, když mu Zlata slíbila úplně novou mašli z prvotřídního materiálu. Šlo však o čuníka svodu, svobodomyslného a neúplatného. Když jednoho odpoledne zmizel, pobíhala zlata podobně jako šílená. Prohledávala všechny kouty, nakukovala pod postele a hlasitě naříkala. Její zoufalé volání, Fildo, Fildo, bylo slyšet široko daleko. Odezvu však nemělo. Zlata pochopila, že čuník se vzdálil z objektu a rozhodla se ho najít za každou cenu. Vyhlásila po něm pátrání místním rozhlasem, zalarmovala policii a slíbila poctivému nálezci značnou odměnu. Obrátila se i na hasiče, skautský oddíl a ochránce zvířat. Zapojila všechny lidi dobré vůle. I za hajným kubíčkem zašla. To víte, milostivá paní, pravil myslivec. Příroda je mocná a volání divočiny málo které zvíře odolá. Vsadím se, že váš Filda už pobíhá někde po lese a skotačí se svými druhy. Filda nemá žádné druhy, sténala nešťastná žena. Je to zvíře po všech stránkách zušlechtěné. Filda je krotký a inteligentní je zvyklý na vybranou stravu a úzkostlivě dodržuje osobní hygienu. Nesnažte se mi namluvit, že je schopen žrát žaludy a válet se z prasaty v močále. K tomu by se nikdy nesnížil. Hajný jí to ani příliš nerozmlouval. Jen jí slíbil, že se po Fildovi rozhlédne a požádá své kolegy, aby nestříleli po praseti s růžovou mašlí. Zlata s rozervaným srdcem a očima červenýma od pláče se vrátila domů. Právě chtěla požít několik silných prášků proti migréně, když jí přinesl pošťák balíček. Okamžitě ho otevřela a byla zděšena jeho obsahem. V balíčku byla jediná jítrnice a načmáraný dopis. Tohle je na ochutnání kus vašeho fildy. Všichni jsme si pochutnali. Zlata se zapotácela a příšerně vykřikla. Vlastně přímo zařičela, pak se svalila na zem a rychle přivolaný lékař mohl konstatovat pouze smrt. Šlo o náhlou příhodu mozkovou. S tím už se bohužel nedalo dělat nic. Nešťastný manžel povolal pohřební službu. Krátce poté přijeli funebráci s rakví a tvářili se zdrceně, jak bylo jejich povinností. Uložili paní zlatu do truhly a chystali se ji odvést. Byl to velice smutný okamžik. Právě když rakev opouštila dvůr, vběhlo z ulice na dvůr prase s růžovou mašlí. Blaženě chrochtalo, neboť právě zavrhlo volání divočiny. A vracelo se k prostřenému stolu. Těšilo se na svou paničku, kterou nemohl vynahradit žádný lesní divočák. Filda byl ale nemile překvapen vlažným uvítáním. Nikdo mu nic nenabídl, a tak se alespoň zmocnil jítrnice, která vypadla z balíčku a válela se na koberci.